Tršťou lítrysiku, já to a vítám vás u nového videa, dneska to bude žádné NHL, dneska to bude FIFA to dneska bude. A dneska, protože je kvalifikace na mistrovství Evropy, se tam nevím teďka, tak zítra se hraje Česká republika versus Bulharsko. Tak jsem si řekl, že by se to mohl natočit a pak se v pondělí hraje Česko-Černá Hora, na což jedu, do Olomouce. A zítra se to hraje na jeden, na Slavce, podle mě. Nevím, a takže bychom, je to starší FIFA, je to 15. No, takže tam budou nějaký starší hráči, ještě se podíváme. Takovou mám na střídání. Máme tady 20. Čech má 85, 75, Procházka, Limberský, Hruška, to asi nic. No tak to asi necháme tak. Ale Plešila asi pak dáme a dáme tam Pilaře. Ne. To musím z toho kryč. Ještě zkusíme dát formaci, no. To vypadá dobře. Tak dáme si tak a pokračujeme. A jdem do zápasu. To tady jsou vždycky nějaké tréninky. Musíme trefovat brány. To zkusíme. To je easy, to mě moc nebaví. Takže jdeme na to. Tak mám rozehrávku. Udíl. Plašil. To bude trošku jiný. Narida. Koment. Dává na Rosického. Rosický. Ten bude zkoušet centrovat, ale dobře to udělal. No máme roh. Rosický bude zahrávat roh. Zkusíme to tam nějak zakroutit. Dočkal! Ale není to bylo. Ještě si nahrajem. Darida. Kudíl. Krejčí. Dává na Plašila. Center, ale opět. Bulharsko má, ale furt jsme. To může dočkal. Už radši nahraje. Teďka to zkouší z velké dálky, ale byla to moc dobrá střela, ale no dobrý. Tak Krejčí si zastavit. Už rozehru. Oj. Toto se mi nelíbí, ale to střela mimo. Teďka nevím, jestli to bylo stečovaný, ale nebylo a máme. Čiž dává krátce na každé hrábka. Klec. Darida. Rosický. Dává na dočka, ale to asi nestihne. Tak to mohl mít. Krásně hrál, obtěžoval. Kadlec. Narida. Plašil. Český záložník Plašil. Dneska nemá komu moc, ale už se mu tam nabízí Rosický. Rosický může centrovat. Ještě zasekává. Center. Ale ještě to může zkusit z první lafata. Ale nic. Pěkně Darida to obral teďka bulharského hráče, dočkal. Teďka dává na Rosického, ale ten to špatně zpracoval. Teďka to krásně vyřešil Plašil, ale špatně hned si nechal odebrat míč. To Darida taky neudělal moc dobře a pozor na tohle. Krásně, ale vyčkal. Udíl. Dává dlouhou na Daridu, ten dává krásně na Lafatu, ale teďka bylo by... Ne, prostě dočkal. Sekává, dává tam centr na Plašila, ale to je těsně nad. Ale pěkně to udělal. 32. minuta, zatím 0-0. Ale střely podle mě máme víc. Jste to mohli vyhrát.
Nepouštíme to Bulharsko s nějakým šancím obrovským. Pozor na toto. Tohle nebylo offside a těsně vedle brány. Ale furt se držíme. No to zase nakrátko. Kadeřábek. Darida. Dočkal. Rosický. Teďka nemá moc komu. Ale krásně jsme to udělali. A to ještě dočkal. Krásně vybojoval ten míč. A teďka to zkouší z dálky. Stečovaná střela. Ale bude to odkop, takže to byla asi od našeho hráče. Už se blíží pobal poločas. A stav je rozhodný 2-0. A to se ještě může změnit. To byl faul. Tohle bylo podle mě na žlutou kartu. Ne? Teďka dočkal tam může nějak posílat centrovaný balón, ale to je na nikoho. To je na nikoho. Ještě můžem něco vymyslet, Plašil. Střela noc. Tohle bylo. Pardé, ale zatím poločas 0-0. Ještě asi nebudem střídat, když to necháme a jdeme hrát. Ale Bulharsko střídá. Tak krásně zapracoval. Lafata to podle mě byl, nevím. Krásně jsme jim odebrali míč. Vyčkal. Narida. Český záložník Plašil. Krásně to dal ještě na Pudila. Ten může jít ještě blíž. Centruje ale tohle. Tohle už měl jít ještě blíž a nahrávat. Čko jsme posmetli, ale je to výhoda pro Bulharsko. Krásně odebrali míč. Ale špatně jsme to nahráli. Menší osobní souboj. Jajajajajaj. Hlavně ať z toho není žádný gol. Tohle bylo offside. Ale krásně Petrček vyběhl. Opět to posílám, ale nemá komu krejčí. Ale dal to do autu. Ale tohle ještě ta žlutá. A že bychom to plašila, už asi budeme to. Co si střídáme za... Dám tam si Pilaře. Už má žlutou kartu, tak ho radši budeme střídat. Poslal žlutou kartu a jde na opravdu neměl jinou možnost. Další pobytem na hřišti by se jen vystavoval riziku udělení druhé žlutou. Krásně to teď udělal Pudil. Ale nemá komu. Dočkal. Krásně, ještě to prodluž, ale to už je moc. Krásně ještě zblokoval. Jsme mohli vybojovat ten míč. Zatím jsme podle mě aktivnější. Dobře, ale... Už by to chtělo nějaký ten gól. A je to out. Komu? Dobrý. Přichází centr do pěkný centr, ale nic z toho opět. Já jsem měl mít. Zkusím, ale tohle už si popotáhl moc. Tohle už já bych střela dřív. Tohle byl pěkný míč. A pozor na to! Krásně. Vyčkal. Dobře to ještě zkoušel, ale nepovedlo se. Mě pozor na tohle, krásně. A neléž. To skoro nic nebylo. Skoro.
Zorda tohle, ale to opět vedle. Opět vedle. Se to rozhraje na krátko. Skoro už jdu zadu. Lafata skvěle zpracoval míč. No jak mu tam dát? Jak je stala Fatara běhl? A jdeme do útoku. Chtělo by to nějaký faulík? Bum! Ježíš, tohle byla provaděná šance. Ježíš. Dobře, ale ještě bojuje. Krásně to vybojoval ten míč. Český záložník Tomáš Rosický. Tomáš Rosický, přesně. Kam tam mohl přijít center, který nic neví. Bum! Ježiš, já prostě ani nevystřelím. Čeká nás hazování. Dobrý, máme. My bysme už taky střídat. Dočkal se. Někoho tam dát. Zkusíme vám. Nevím, jestli se tam bojí. Dál asi jo. A tady je to střídání. Trenér se pokouší o překvapivý tah. Udíl. Zkouší to sám a zatím se mu daří. Sekávačka se nepovedla. Máme, pěkně. Tak, tady to střídání. Ježíš, co to bylo za aut? Co to bylo? Zřejmě si natáhnou sval nebo tak něco. Soupeř je zbavili míče, ale sami ho pod kontrolou nemají. A jde tady asi na prodloužení. Mala. Jdeme asi do prodloužení. Do zlutý. Tam si klasické. Bojím se moc. Ježišmarja. Ale už jako takhle to nepůjde. Krásně. Zkouší se dostat do šance. Pojď! Pojď! To bylo faul, ne? No to bylo trošku přihrátý. Vlastná gólovka. Tam skadbio, kdo neskáče, není Čech. Jo, už ho vidím. Český záložník. Jak ho mám dát? Krásně. Vácha, sekává, a může to zkusit, ale břevno! Tak tohle byla asi největší šance. Cože, tak dobře odkopl. No jsem ho pěkně zkusil a to bude s žlutou kartou. Je to žlutá karta. Prosím oka. Tak jsme ho krásně obrali. A jdeme. Rosický. A tohle byl faul. A je to penalta. Ale teďka je největší problém, že já nevím, jak se to kope. Je to penalta, ale já nevím, jak se to kope. Můžete mi když tak poradit v komentářích, ale já nevím, jak se to kope. Já to umím jenom doprostřed. Ale dobrý. David Lafata proměňuje na 1-0. 105. minuta. Já jsem rád. Teďka to jenom udržet. No nebude to ještě jeden. My jsme skoro měli. Hlavně nedostat teďka gol. Hlavně teďka nedostat gol. Ježiš, když to nic nebylo. Ucho. Dobrý, no máme. Tak, skokouku podržíme, dám si to dolů v klidečku. A je to vítězství 1-0. David Lafata proměnil penaltu a je to prostě vítězství 1-0. Doufám, že to takhle skončí v reálu. Ale nevím. Takže tohle by bylo pro dnešní video vše. Doufám, že se vám líbilo. Můžete okomentovat, sdílet, lajkovat, odebírat, prostě všechno.
To by bylo prostě vše a takže zatím čau.